Storm clouds gather over Europe. Mistrust and rivalries between realms threaten to break and flood the world in a tide of total war. Páni, dámy, dáni, já vás vítám a zdravím u dalšího videa na mém YouTube channelu. Dneska se podíváme na strategickou hru Medieval 2 Total War. Jedná se o opravdu úžasnou strategii a já už jsem ji několikrát, no ne dohrál, mám spoustu rozehraných kampaní, ale hraju to pořád a baví mě to prostě. Já myslím, že to nemusím dál obkecávat. Této continue kampaně si nevšimejte, to byl... já ne. Tak. Dáme si novou kampaň, dáme Grand kampaň. A otázka je, za koho půjdeme? Můžeme jít za Anglii, Francii, Svatou říši římskou, a.k.a. dnešní Německo, Španělsko, Benátky, Milán, Maury, Dánsko, Portugalsko a Polsko. No, máme tady jich spoustu na výběr, i když normálně bychom začínali jenom s těmi čtyřmi. Ale já už jsem, jak jsem říkal, já už to nějakou delší dobu hraju, takže se mi povedlo vlastně v kampani zničit tyto další 4 země. A vlastně, když v této hře zničíte nějakou zemi, tak potom, když půjdete zase semka, tak za ní můžete rozehrát kampaň. Je to v celku jednoduché. No, já nevím, ale já myslím, že bychom mohli jít za naše slovanské východní, no respektive severovýchodní bratry Poláky. Dobře, to teďka byl ruský přízvuk, ale to neřešte. Takže, to si necháme takhle, dáme si medium difficulty, u bitvy taky. Ano, chci ovládat všechna města, ano, to taky chci. A nechci žádný časový limit bitvy. Jsem spokojený. Tady, pokud byste si to chtěli přečíst, tak já vám to takhle to. Já to teda číst nebudu, to je na mě až moc dlouhý. Nebo jako ne, že by to na mě bylo nějak extra dlouhý, ale proto to video, že jo. Tak bez dalších obkecávání, jo, ještě teda výhody. Mají velmi silnou kavalerii a ne úplně dobrou pěchotu a pak tady husaři, což je naprosto fantastická jízda. Tohle je vlastně jejich nejsilnější jednotka, nebo aspoň myslím, že. No, tak bez nějakých dalších obkeců můžeme jít na to. Teďka bude intro, já u toho budu mlčet. Poland, a once proud kingdom, has fractured and splintered into a fragment of its former glory. Yet, even invasion and division cannot break the spirit of these stoic people who toil to rebuild this once great land.
To the Polish people, an empire seems as distant a dream as a reunited kingdom. A king must stand strong and fight if ever this land is to rise to its potential. No. To jste teda viděli intro, který se vlastně zobrazuje úplně u všech frakcí, akorát je tam jiný zvuk vždycky. Takže léto 1080 našeho letopočtu. Nějaký citát od Niccolo Machiavelli. No, takže hrajeme za velké a mocné polské království. Máme za začátku dvě takovéhle provincie, a to Krakovsko, bych to takhle řekl. A potom ještě Halich, nebo Halich region, Krakov region, tak. No, já bych řekl, že tato armáda je jako dělaná proto, aby dobila tady Torn. Nebo Břeclav. Půjdeme do Slezska nebo do Horního Polska? Já myslím, že on by se určitě hodil ten přístup k moři. Takže máme 12 000, tak já si jen tak najmu jednoho žoldáka, kušáckého, aby jsme měli menší výhodu v té bitvě. Tak postavíme nějaké tyhle ty obléhací zařízení. Tak, mezi tím, zde máme princeznu, naši polskou. A tady máme našeho kardinála. Kdo neví, co je, jinak v této hře bude hrát hodně velkou roli náboženství. A kdo neví vlastně, co je to kardinál, tak to je fakticky kandidát na papeže. Který tady bude hrát taky obrovskou roli. Ten papežík, ten se tady schovává někde v Římě. No. Každopádně. Já bych ho rovnou poslal sem, protože tady je strašně moc pohanů. Jako nic proti pohanům a kacířům a podobně. Já jsem přeci jen jeden z nich, ale víte co? To by mohlo způsobit velké nepokoje vůči vlastně fakticky křesťanské okupaci. Což jsem já, že jo, jakožto velký král Vladislav Rytířský. Tam slyším poprvé. No. Tak, co uděláme tady s polskou princeznou? Princezny můžou fungovat jako diplomatky, mohou fakticky fungovat i trochu jako špehové. Ale vlastně, k čemu já hlavně používám, tak to je sňatková diplomacie. Tudíž my je můžeme provdat za někoho a tím si vlastně zajistit loajalitu toho státu minimálně na příštích 50 let. A já bych řekl, že bychom mohli utužit vztahy s našimi severovýchodními slovanskými bratry Rusy. Tady v Halichu bych možná mohl, ano, upgradenu tady tu pevnost. Tak. A to je, myslím, všechno do tohoto tahu, tak ukončíme tah. Tak, máme novou misi. Máme obsadit sídlo Břeclav, já to čekal. Protože už obléhám Torn, tak to se dalo čekat. No, každopádně. Ne, tak no, konečně ne. Boleslav Herman proti kapitánu Alexiemu máme 3:1, takže myslím si, že to bez jakékoliv diskuze můžeme dát automaticky. Vypleníme. Teď to máme aspoň taku. A vezmeme si tebe a tebe. Můžeme tady tyhle ty sedláky, ty jedny rozpustíme, protože to je fakticky zbytečná jednotka. A toho druhého tam teda necháme. Opravíme ten hrad. Postavíme cesty. Jo, cesty ty se budou hodit do začátku. Tady koukám, už jsou nějak postavený, tak aby jsme víc vydělávali, postavíme doly. A na Hališsku ještě cesty nejsou, tak to postavíme hned po tom hradě. Každopádně, tady princezna pojede teda do Ruska, do hlavního města Novgorodu, ten je někde tady, v těchto místech. Aspoň no, měl by být někde tady. Přibližně.
No, mezi tím my pošleme špeha do Břeclavy, aby zjistil, jak to tam vypadá. Konrád Psocká. Tak, schválně. Nevím sice, kde je vesnička, u který je ukázaný, že je neopevněná, vzala opevnění a oplatovanýho borca v této době, ale to se neřeší. Také uvnitř. Co tady mají? Mají tady woodsmany, borce se sekirama neobrněný. Mají tady lučišníky, borce s lukama neobrněný a potom tyhle ty kopinickou milici, další typky, co jsou neobrnění. Je tady 90% katolíků, 2% ortodoxních, 6% pohanů a 2% kacířů. A žádný islám, to je dobře. Nikdo nemá rád islám. Takže tebe pošleme teda sem a rozšiřuj tady naši víru. A to bych řekl asi tak, všechno pro tento tah. Za začátku se tady toho moc dít nebude, ale potom celkově ta politická situace se začne vyvíjet určitým směrem. Traveling. Tak. Continuing tomorrow. A tady už se nám udělali první banditi a jsou docela silní, mají dokonce i střelce. Nevím, jak to mám vyslovit v polštině. Mají tyhle ty 3 jednotky a pak ještě nějaký 2 neznámý. To bude sranda, ale my teďka jdeme obsadit Břeclav. Respektive území Slezska dnešního, nebo většiny Slezska, tak. Boleslav Herman proti kapitánu Přemyslovi? Wow. Zajímalo by mě, který Přemysl to je. No každopádně. Jak jsme to mohli prohrát? Tady fucking kidding me. Tady takhle si sjednotíme jednotku. OK, tak to bych viděl, takže si naverbujeme jedny žoldáky a prostě se tam vrátíme a vyhledíme to všechno. No. Takže toto se postavilo. V Tornu můžeme postavit něco dalšího, tak upravíme tenhle ten hrad. Co máme tady? Takže ze strany vojenské je na tom nejlíp Francie, s financemi Rusko, produkce, populace a celkově je na tom nejlíp Byzantská říše, ale to nebude na dlouho. To vždycky takhle ze začátku bývá, jenže potom se to vždycky změní. Většinou to potom zaujmou Turci nebo Egypt a potom po nějakých asi 40 letech, kdy tam dominujou oni, tak to z ničeho nic převezmou Evropani. Ne. Ani omylem. Nikdo si nebude brát Agnes, pokud tomu nedám svolení. Tak. Tak naverbujeme ještě tyhle ty borce, sice to bude stát nějaký prachy, ale to teď už nemáte šanci. 20:30 to nedáte. Můžeme v noci, ano. Čekaj. No, dokonce. Hele, zase, že Přemysl umřel v bitvě, takže je tady najednou nějaký Radoslav. No, toto už jsme museli dobit. Hele, já budu hodný, já to jenom vyplení. Já bych mohl vyhladit obyvatelstvo, ale to neudělám. Takže tady na mapě vidíte naše úžasné polské impérium. Tak. Každopádně. Ukáž katolíky. Hej, proč jdeš tam? Zůstaň tady. V Rusku opravdu tu víru potřebovat, kecám blbosti. Rozšiřovat nepotřebujeme. Hele, ale ty bandity se mi tady nelíbí a když mi ho později proti ním budu muset vytáhnout do bitvy. A stejně tak se mi nelíbí ti sedláci, to je naprosto zbytečná a chabá jednotka. Co je silnější? Dneska atak 5, atak 5. Charge bonus 2, míl a total defense 4, 7. Žádné brnění. Tak lepší je kopinická milice, tak tu si tady naverbuje. Máme polské šlechtice, což je strašně OP jednotka. Nebo ani ne OP, ale musíte s ní umět, aby byla dost silná. No, pokračuje. Nová mise. Jo, máme tady naverbovat 4 jednotky a cože za to dostanem.
dostaneme nějaké vojenské jednotky, takže... Nice, toto je dobrý, 1, 2, 3, tak s tímto se spokojíme. Přecvičme tyhle ty sedláky a jdeme dál. No. Your Majesty. Pošleme tady tuto Yes. Agnes Hermanovou. My lord. Nevím, jak jinak jí říct. Tamhle, pryč. Podíváme se na náš rodokmen. Opravdu George R.R. Martin by na tento rodokmen řekl... No, nebudu říkat, co by na to řekl, každopádně toto je hodně malej a chabej rodokmen. To není jak třeba Lannisterové v Game of Thrones. Každopádně, máme 42letýho vládce, dědicovi je 22 a pak je tady ještě nějaký týpek, který mu je 21 a tady je ta princezna. No, každopádně, ty seš kde? V Halichu. No, dobře. Jsme nejbohatší frakce, a to ani nečítuju. Jo, hliněné cesty. A jsme tady, vidíte to, jsme nejlepší ve financích. Polsko. Bude tím, že tolik neutrácím. Každopádně, jo, tady se staví. A tady? Tady se nestaví, ale pánové. Tak co uděláme? No, tak já myslím, že postavíme výrobce balist, ten se bude do budoucna hodit. Což mi připomíná, že tady bych... Aha, to bych musel přestavět na hrad a to se mi úplně nechce, i když... Ono je to na hranicích a tam se vždycky hrady hodí, že? Jo, tak přestavíme to na hrad. No. Myslím si, že bych mohl ukončit tah. Turci, povstalci... No, je tady hodně frakcí. Můžeme se podívat. Diplomacie. Je tady Polsko, tedy my, potom Anglie, Francie, Svatá říše římská, Španělsko, Benátky, Sicílie, Milán, Skotsko, Byzantská říše, Rusko, respektive v tuto chvíli je to Novgorod. Potom Maurové, Turci, Egypt, Dánsko, Portugalsko, Maďarsko, papežské státy. Wow. Toho tady fakt hodně. Podíváme se, jak nás má papež rád. Jsme jedna z nejoblíbenějších frakcí a nejméně rád má Svatou říši římskou. Je mu 42 let a je to Gregory. No. Tak asi tak. Bam. Takže, podíváme se, co jsme naverbovali. Polské šlechtice a pěší polské šlechtice. Potom jsme postavili ten hrad už, tady v Tornu. Tak postavíme přístav, ten se bude hodit. A konec tahu, pořád jsme nejbohatší. Pořád jsme nejbohatší, držíme si to, jsme dobří. No, každopádně s touto bandou banditů bychom měli něco udělat, aby nám tady neblokovali obchod. Ještě tady verbnem pár týpků. A pak asi proti ním vytáhneme. Řekl bych, že po té bitvě bychom to mohli nějak ukončit už. No, Francie, Svatá říše římská, Španělsko, Milán, Turci, Dánsko, ježiš, ani nestíhám číst. No, vidíte, už jsme tady na hranicích, takže... Traveling. Novgorod, hlavně město bude blízko. Ne, sakra. Nejbohatší frakce je teď Milán. Dobře. Každopádně to nic nemění na faktu, že hele, špech, to bychom se nemohli, ale aspoň je blízko, takže uvidíme ty jednotky. Mají litevské lučišníky, nevím jak je to silný, v životě jsem proti tomu nestál dost možná. Ale přesto si, vezmeme si taky střelce, vezmeme si polské týpky. Víte co myslím? Polské tak, šlechtice. A půjdeme proti ním. Mezitím si k ním přidají tady šlechtici a tyto jednotky milice. A pro jistotu lučišníci. Tak, a možná se k ním přidá i král, ale tím si nejsem úplně jistý.
Každopádně, tady je benátský obchodník. Co tady děláš? A 110 florínů za tah? To je trochu hodně, nemyslíš? No, takže jedeme dál do dalšího kola. Ne. Tak. Your Majesty. With pleasure. Yes. Tady, Novgorod. Ha. Will I be... Is there something I Takže, can do? map information. Co dáme dál? Nemůžeme ji provdat. On už je asi... Ten princ už bude asi ženatý. Škoda. Každopádně nabídneme jim toto. Your plan seems balanced enough to me. Dobře, přijal. A ještě obchodní práva. A co takhle aliance? No. We have no complaints with this plan. Nice. Goodbye. Takže, můj plán se zdařil. Nyní známe mapu Novgorodského knížectví a to je... Tady takhle někde ve větší vzdálenosti. Máme nějaký město. Nevím jaký. A ještě tady potom mají ten Novgorod. Tady mají silnou armádu. Dobře, tak ne silnou, spíš velkou. Protože nikdo v té armádě na sobě nemá brnění. To je nevýhoda těch slovanských států ze začátku, že většinou nemají nějaký obrněný jednotky. Každopádně. Aliance Polsko-Rusko. Jo, teďka se nám zlepšila ta princezna. Potom postavil se přístav, takže co postavíme dál? Tak já myslím, že by se hodilo, mohlo by se hodit... Tak malou kapli postavíme. A v Krakově už se postavil ten balista, tak postavíme kostel. Aby nám lidi víc věřili, což já sice jakožto ateista moc nemusím, ale víte co v této hře. Takže už se blížíme k bitvě. Já bych tam možná... Pojďte do tohoto červeného a pošleme tam ještě Vladislava. Ale můžeme nějaký žoldáky, ale na to... A nebo víte co, jednoho. Tak příští tak se s nima nejspíš utkáme už. Tak, pokračujeme. Tak ten už vůbec ne. No tak pošleme ho asi zpátky. A jde teďka rozšiřovat náš vliv někam do Evropy. Tak. Pojďte na fight. Tak. Můžeme v noci? Nemůžeme v noci. No. Takže král Vladislav Rytířský z 437 muži proti veliteli banditů Ratiborovi, který má 296 mužů. Je to 5:1, ale já myslím, že bychom si to mohli dát na bitevní mapě. Bam! Fate must trample underfoot all reason. Sense and understating. Martin Luther. Užijte si písničku. Tak. Začneme s Hej, to je tato mapa. To je tato mapa. V nějaký takovýhle... Nevím, jestli je to úplně stejná, nebo jenom podobná. Ale v DLCčku Kingdoms, konkrétně v... Ježiš, jak se to jmenovalo, zrovna toto DLC. Konkrétně v Teutony kampaň jsem bojoval na podobný pláni za německý rytíře. A byla to docela zajímavá bitva. No každopádně, tak se podíváme, co tady všechno máme. Jak si to rozmístíme. Já myslím, že toto je dobrý, ale já bych nechtěl úplně bojovat v těch lesích. Já bych je spíš... Přesuneme je spíš takhle víc na tu pláň. Král půjde sem. Ale myslím si, že jízdu můžeme... Tuto jízdu bych možná schoval do lesa. Půjde to? Půjde. Akorát ty budeš muset jít někam... No, dobrý, jsou schovaní v lese. A... Střílejte až na můj rozkaz, hoši.
Tak. A kde jsou typci? Tady. Tak. Pojďte je otravovat. Budeme sledovat tohoto statečného, hrdého, polského jízdního střelce z kuše, který ukáže banditům, že zahrávat si s Poláky není vůbec nic dobrého. A taky ne s jejich masem. No. Piu. Bacha, oni mají taky jízdu. Třeba ho ještě vyprovokujeme k útoku. Ale asi ne. Řekl bych, že asi ne. A jo, oni mají taky střelce, tak to bude přestřelka. Tady naši lučišníci. Hele, lítá to tady. Hele, stáhneme vás, nemáte žádnou podporu. Takže, hoši. Co uděláte teď? Samozřejmě jdete do útoku, idioti. Padnete přímo do mé pasti. Our men are under attack. We must act now. Teď dostávají zásahy šípů. Hele, oni zaformovali to sračský kolo s prominutím. To úplně nesnáší. Proti tomu se fakticky nedá nijak bránit. Ale střílejte po nich. Dá se proti tomu bránit sama, jenže tyhle Medieval už nejsou. Tak, epický střed, další epický střed a tady žádný epický střed. Jako žoldáky necháte bejt, ale proti narodilým Poláky útočíte. Já bych řekl, že spustíme naši pás. A teďka zaútočíme na nechráněné. Jinak toto je taky střelecká jízda, ti to trhají o štěpy. Což je blbý. Úplně moc nemusím. Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy. Tady se snaží nějak bránit. Ovšem proti hrdým polským oštěpům nic nepůjde. Což mi připomíná, kde oni mají generála. Ale to je jedno. Pomozte tady našim... Aha, tak oni už zdrhají. Tak dobře, oni. Tak vezmeme všechnu naši jízdu. A sformujte se zde. Tak urychlíme čas. Only half the enemy force remains. Co tady ještě mají? Ti jakoby už ustupují. Pak jsou tady ti litevští lučišníci, těch se musíme zbavit. Pěchota ať postoupí. A naši úžasní lučišníci ať odstřelují tyto hajdy. Počkej, já jsem nechtěl krále poslat teď. Pokračujte v boji, pokračujte v boji. No. Tak myslím si, že tato bitva už je 100% vyhraná. Ale tady jim už asi došlo. Nedošlo. No, škoda. Bylo by to lepší. Ale pomozte tady králi. Ten se tady hrdě bije a co vy děláte, vrháte z dálky kopí. Okamžitě pěchota na pomoc. Král se stáhne. Nechci o něho přijít. Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy. Jo, nalákáme je na naši pěchotu.
To bude chytrý. The enemy general is no true man. He flees the field of battle. Dobře. A zabili jsme nepřátelského generála. Teď už si nepamatuju, jak se jmenoval, ale super. The rest of his army. Běžte po těch litevských lučišnících. Ale vy pěšáci, vy pozabijete tyto chlapy. A ty, týpku, ty běž po těch litevských. Jo, běž po těletě. Nikdo nesmí utéct. A když už tak minimálně. Kapitán Ratibor. Zrychlíme to a vyhráli jsme v bitvě, ale já je budu pronásledovat a všechny je minimálně většinu z nich povraždím. Protože nechci, aby se tady promenádovali volně banditi. Tak, ti už utekli. Ještě někdo? Tady. Tak. No a je to, dámy a páni. Naše první bitva v Medievalu 2 Total War skončila úžasným vítězstvím. Do boje jsme si přivezli 437 chlapů, co 82 umřelo, tudíž se jich domů vrátí 355. Banditi si do boje přivedli 296 mužů a 260 jich umřelo. Z bitvy uteklo pouze 630. Takže já myslím, že úžasné vítězství. What does not destroy me makes me strong. Co mě nezničí, to mě posílí. John Milton. Strength and honor! We are victorious! Setting to ambush on your order, my king. Dáme screenshot. Tak. A já myslím, dámy a páni, že pro dnešek to stačí. Takže, já se s vámi loučím. Sdílejte když tak toto video na sociálních sítích. Či jej počkat. Ještě bychom možná něco mohli stihnout. No, to uděláme až v příštím videu. Takže, já se s vámi loučím, dámy a páni. Dneska jsme toho stihli opravdu hodně, dobili jsme Břeclav a Thorn, respektive Thornský region a tady Slezsko. Rozšířili jsme naše úžasné impérium, navázali jsme obchodní i spojenecké styky s Novgorodským knížectvím, které se v této hře Bůh ví proč jmenuje Rusko, i když to Rusko rozhodně není zatím. A v příštím díle bychom snad mohli expandovat víc na západ do Českého království a semka do západního Polska. Ale to samozřejmě povede s zájmem střetu u svaté říše římské. Takže dřív nebo později se dostaneme do vojenského konfliktu se svatou říší římskou. A to potom půjde o to, koho bude papež podporovat. Jestli nás, nebo je. Každopádně, já už přestanu to obkecávat a myslím si, že můžeme skončit. Takže zatím se mějte a čau!